musíte brát v potaz, že je třeba obrácené a nenaražit do toho kamení, prosím ne, naražej do toho kamení, ne, jeď rovně, děkuji. Dámy a pánové, BeamNG Drive, naším úkolem v této mapě bude sjet z obrovského útesu, zničit to nekrásné auto, skočit na jakémkoliv místě, kde se nám zachce a spadnout tamhle úplně do prdele dolů. Takže jdeme na to, nemá cenu otálet a pustíme se rovnou do téhle krásné akcičky za zničením našeho krásného epesního autíčka. Tak jo. Jedem, pořádně to rozjedeme, dámy a pánové, pořádně, ať pořádně můžeme skočit a pořádně to můžeme rozbít. Někteří z vás se možná ptají, Martine, co ty sakra děláš v závodním simulátoru? Tak hned odvětím, že tohle je spíše destruktivní simulátor a jak vidíte, tak opravdu v skutku hodně brutálně hodně detailní. Au. Ale zvládli jsme to dobře na krásnou stříbrnou medaili, takže nemá cenu otálit a pustíme se do dalšího levelu. Tahle kampaň, která tady zrovna je, tak jich nabízí určitě více. My se podíváme pravděpodobně na všechny, které nabízí. Doufám, že se vám to bude líbit a jednoznačně mi dejte vědět. Teď už ale nemá cenu otálit, jak už jsem mnohokrát řekl, a jdeme na to. Doufám, že se vám také líbí moje energie, kterou do tohoto dávám, protože se opravdu snažím. A budu se snažit vyhrát tenhle závod, protože o to tady dneska jde. O to tady teďko jde. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Jedu s tím modrým autem, jen tak mimochodem. To si ze mě děláš randu, jak tohle mám asi porazit. Ale nebojte, ono to půjde. Okej. Teď hoříš, kámo, teď hoříš. Tohle ti nemůže vyjít, vždyť ty hoříš. Ježiši. Oje, krása. Výborně, a blížím se do krásného epesního cíle. Tak tohle podle mě nedopadne dobře. Ale jo, tak jako dobrý. Já jsem se svou autou udělal krásnou raketu. Pohoda, ne? Jdeme dál? Jasně, protože máme krásnou zlatou medaili. Já jsem hrozně moc rád, že jsem se do téhle hry konečně dostal. Mám ji už hodně dlouhou dobu, dostal jsem ji dokonce od vývojářů, ale bohužel jsem ji nemohl hrát, protože mi nefungovala. Měla technické problémy, které, jak se zdá, tak už jsou sakra dobře vyřešeny a ta hra funguje a má zatraceně hodně obsahu a ten obsah se dá ještě k tomu stahovat. A pokud chcete a věřte, že chcete, tak se tam můžete natáhat takové kvanta, že se vám to ani líbit nebude. To znamená, že pokud se vám bude naopak líbit tohle video moje, u kterého já se samozřejmě budu snažit, aby se vám líbilo, tak mi dejte vědět a já klidně si tam natáhám takové kvanta sraček do té hry, nebo takové kvanta obsahu, že se vám to líbit až nebude. To znamená, že to je jedno, nebudeme si to dále vysvětlovat, protože... Naším úkolem je přijet tento krásný most, takže se do toho dáme hnedka krásně na plný plyn, protože máme krásné auto, takže to bude určitě stabilní. Doprčit. Dobře, tak tohle se úplně nepovedlo. Ten most je lehce vratký. K tomu tady máme písečnou bouři, což taky není úplně ideální záležitost, když se snažíte přijet po dřevěné mostě přes kanion nebo nějakou propast. Auta, které je staré přibližně nějakých 70 let. Prostě není to úplně ono. Jako za tři? No tak to ani náhodou, já ten most prostě sakra přejedu. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Tak jo. Já nevím, do jaké míry se mám snažit rychle, ale asi za začátku klidně můžeme. O, jeď, Marťo, jeď, Marťo, jeď, to dáš, anebo ne, Dobrče, Ježi, no, jej. A plechy se bortí. Dámy a pánové, ono tohle vypadá možná až dokonce nerealisticky, jak se ty plechy úplně mačkají k sobě. Ale vězte, že to je realistické až sakra moc, protože já jsem viděl nějaké porovnávací videa různých reálných crash testů a právě porovnávací videa tady z BeamNG Drive a ta hra je sakra realistická, takže přestože to vypadá tak gumově, tak ty plechy v té reálné rychlosti se chovají opravdu hodně gumově. Tyjo, dámy a pánové, do prdele, teď jsem byl už na konci. Ach, můj Bože,
Bože, zpomalenej, bože. No nic, jedeme dál, jedeme znovu, jedeme lépe, uděláme to. Já nevím, jestli je tohle hodnoceno i časem, nebo stačí jenom to přejet, protože kdyby to stačilo jenom přejet, tak prostě pojedu pomalu. Ale já chci i perfektní čas. Tyjo, dámo a pánel, ty vole, jsem na druhé straně? Jo, slow motion, a chci si vypnout to menu, prosím. Děkuji. Slow motion, dohrál jsem to, fakt za rychlej čas. 998, ale já bych to viděl, že to úplně stačí. Tohle bude super, jdeme ničit auto. Musíme se rozjet tím naším vanem, to je dost debilní, co? Jak se to řekne česky, van? Jak se to sakra řekne česky? To není je to dodávka? No, to je jedno. Prostě tím naším velkým autem narazí do tamhle toho krásného červeného auta ze 70. let a pořádně je poničit obě dvě. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Dobrčis, hlavně se trefit. To je... Ty záběry, ty detailní zpomalené záběry jsou boží. Sakra, jak mě se tato hra líbí. Vzniklo v podobném období, vznikly tři zajímavé hry na docela podobné téma. Zabírající se nějakou simulací, ať už destrukce, nebo prostředí, nebo tak. Vzniklo Spin Tire, vzniklo Beeman G-Drive a vzniklo Next Car Game Wreckfest. Spin Tires, ty se úplně vyvánili z Early Accessu a jsou jako hotová hra. Beeman G-Drive a Wreckfest stále jsou v Early Accessu. A každá tato hra je opravdu hodně rozdílná a každá hra stojí za to. Nicméně Beeman G-Drive nabízí dle mého názoru největší množství obsahu a ten obsah je fakt super. Už jen díky tomu, že ho tvoří, jak jsem tak pochopil, komunita a můžete si ho tam opravdu tahat, jak jen vy sakra chcete. Tak co, jak mě to ohodnotí? Máme to tady hezky takhle zpomaleně a ještě jsem na něj dopadl. To je krása. 341? Děláš si ze mě stranu? No tak to ne. To pro mě není, ani náhodou, s kým jděte do prčic, já si to teda s něčem... Jinak samozřejmě vidíte spousty kontrolek, které já vůbec absolutně nechápu, co znamenají, možná bych tak pochopil světla, co znamenají. Ne, samozřejmě trošku vím, už jenom díky tomu, že tam je napsaný ABS, tak asi vím, že to bude ABS, ale chápete mě. Já nejsem žádný automaniak, automák nebo tak. Automák to je... Čaroděj, který čaruje auta. Věřte. O, bouchlo to, super. Teďko ještě já bych se nějak zdrtil. Tohle je fakt dobrý záběr. Tak to mi připomnělo Krotitele duchu, jak posílali auta z útesu. Fakt, jako tohle mi je připomnělo úplně bezvadně. A samozřejmě je tady spousty možností, co můžete zapínat, vypínat a pokud vím a pokud jsem si tak dobře jen tak v menu lehce prosvištěl, tak se to tady dá vypnout, zapnout. Já myslím si, že tady mám nastavenou nějakou lehkou obtížnost ovládání už díky tomu, že to hraju na epesním gamepadu Xbox One S-kovej, který je fakt super, jen tak mimochodem vám musím doporučit. To není žádný product placement, já jsem si ho fakt prostě za své peníze koupil a můžu vám ho jenom a jenom doporučit ke kompu. Je boží, a to si děláš ze mě asi prdel, ne? Já jsem to dohrál ještě za horší hodnocení. Tak jo, hele, já mu to zkusím napravit do prdele. Hop. A když to nepoje do prdele, tak mu to zkusím potom narvat přímo do čenichu. Ale tohle to... Vidíte, jak jsem ho hezky roztočil? Jo, já jsem z něj udělal takový... Fiu! Takový... lítající talíř. A já si letím krásně dopředu. Mě to podle mě tolik tyko nespomalilo. To znamená, že bych se měl... Neměl, ale fakt... Jo! Ale ne, tohle to je... Hele, sakra, tohle je fakt super. Ta hra je boží. To je něco jako Skate 3, ale s autama. Sakra, co víc, přát, já se dostanu až do řeky? No tak to je super. Tohle to už by mi mohlo snad ohodnotit aspoň za to 5 kilko, ne? Oho, ale nerozmlátil jsem to auto. 298. Kurva, přímo do držky. Tak jestli se to teď nepovede, tak já už vážně nevím. Jo, na střechu, pořádně to... prosím. Ej, to fakt už musí. A to auto nebouchlo, to červené. Ne. Já bych si potřeboval rozbít svoji nádrž, aby jsem bouchnul. Jen tak mimochodem, ta hra simuluje opravdu je rozbití nádrže, pneumatik, všech různých komponent v tom autě. A je to super. Tohle je zase fakt slabý. 370. Ach, můj bože.
Ale jo, teď jsem pod takovým zvláštním úhlem, který by mi mohl zajistit smrtelnost. Prosím. Auto bouchlo. Moje ne zatím. Ale třeba uvidíme. Jo, tou nádrží prosím na ty skály. Ne! Nádrží na skály, vole. Nádrží na skály. Prosím! Ne! Ach jo. To se... Jo, jo, bouchnul jsem! Jo, nádrží na skály. 313. Běžte do prdele. Zase ale nemůžete říct, že jsem se nesnažil. Snáha tam opravdu byla. Naším úkolem je projet tamto, skočit, projet, narazit do téhle zdi a zůstat na středu. Jdeme na to, nic těžkého. Podle mě, když budu držet jenom plyn, tak to pojede v pohodě. Tak jo, zkusíme to na první pokus. Máme ruku ve vzduchu, kdybych měl kameru, tak byste to viděli. Já držím jenom plyn, nic jiného nemačkám, držím jenom plyn. Mám to zpomaleně, pořád stále držím jenom plyn, nic jiného nedělám, vypadá to dobře, auto se roztekalo, jsem chtěl říct něco jiného, ale tak už tady pár sprostých slov zaznělo, tak to nemusí být samozřejmě celé, já se samozřejmě snažím sprostá slova trošku limitovat, i když občas jsou na místě, nemá důvod asi se jim bránit, držím pořád plyn, auto je fakt úplně v prk, nic, dobře, auto narazilo a je to vajzlu, tak si to dáme znova, tak jo, jdeme na to. Jen tak mimochodem, občas takhle ty levely mají takovouhle speciální kameru, která může být docela ošemetná, protože ovládání se vám nezmění, takže musíte brát v potaz, že je třeba obrácené a nenarážit do toho kamení, prosím ne, narážej do toho kamení, ne, jeď rovně, děkuji. Jsme dál, a teď skočit, hele, ale jsme docela ve středu, to je super a do zdi. Dobře jsem tě prohnul, kámo, auto. To je takové, když máte vztah s autem. Když je to váš kámoš, tak je to blbě. Ale tohle se mi jen tak mimochodem sakra dobře povedlo. Doufejme tedy, že se mi povede i tento level. A ano, dokonce tady ovládáte kanon. Starý kanon. Já nevím, co jiného k tomuhle říct. Prostě musíte kanonem, nebo tou dělovou koulí sejmout to auto. Sakra, může tohle hra být víc boží? Jedem na to. Jedem mimochodem. Ten kanon se dá ovládat i takhle. Ale nám asi postačí ho namířit trošku do vzduchu a vystřelit. No dobře, to bylo hodně. Tak fajn. Jenom malinko nahoru namířit. OK. To by mohlo být. Tak. Jo! Ne! Pal! Yes! Pane, ještě, že tam nikdo neseděl. Škoda, že tam neseděli lidi, to by bylo hrozně drsný. Ale zničil jsem to auto fakt málo. To si dáme znova, co? Jo. Ven. No nic. Tak, jenom malinko nahoru. A pal! Jo! Tak to se málem roztrh vejpůl. Tak tohle bylo dobrý. To bylo dobrý, dámy a pánové. Myslím, že jsem to zvládnul s přehledem naplno. OK. Bude se šplhat. Za každý průjezd máte 200 bodů. Když projedete na konec, máte další 200 bodů a super spousty bodů. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Jedemeš. Opět tady máme stacionární kameru. A jedem. Jinak samozřejmě, jak už jsem zmínil, minimálně dvakrát podle mě, tak budu hrozně moc rád, když mi napíšete, jestli se vám tohle video... Au. Něco jsem si rozbil. Pneumatika mi praskla. Tak to asi nemá cenu. Jestli se vám tohle video a potažmo samozřejmě tahle hra líbí, když ano, tak já v ní budu mile rád pokračovat a koukneme se na další spoustu obsahu. Jak říkám, toho obsahu je tam mraky. Fakt neskutečný mraky. To znamená, že klidně jako... Pokud by se vám to líbilo, 10 videí asi vůbec není problém. Nejenom, že už je v základu tam dost věcí, které můžete hrát a dohrávat, ale jak jsem řekl, tak tam jsou ještě ty uživatelské mapy a uživatelské kampaně, takže vzhůru do toho, dámy a pánové. Lajkujte a podle toho já se zařídím. Takže když se vám to bude líbit, zařídím se tak, že se vám to bude líbit dlouhou dobu. Tak jo, tady máme poslední průjezd. Já věřím, že ho zvládnem jako nic. Krása a až do konce hezky slow motion. No, časově jsme to nezvládli úplně naprosto bez problému.
Ale to nevadí, já myslím, že stříbrná medaile je taky dobrá. Ho, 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 ho. Ty vole, pojedem dolů. 20 vteřin. Jej. OK. Musím se dostat někam sakra daleko. Tak jo, tak jedem. Držte mi palsáty, dámy a pánové. Držte mi palsáty a fičíme. Máme na to 20 vteřin. Já myslím, že to zvládnem za polovinu. Možná, asi ne za polovinu, ale zvládnem to rychle. Krása, ber to po cestě. Oroluj. Oje, skákej. Ten péruje. To je pérak, oj. Malé zranění? Vážně malé zranění? No počkej, jeď. Žádný odpočítávání, to není pro chlapy. Prostě to skoč. Nevím, jestli to platí, ale jo. Až jsem se z toho zakuckal. Chudinka Marťa se zakuckal. Zpomaleně se zakuckal. A pořád je to na hovno. Nevadí. Jedem dál. Máme policejní auto. A vypadá to opravdu superově, protože náš úkol bude rozjet to, skočit na skokánek a zničit tohle krásné auto z 50. 40. let. Takže jdeme na to. Hezky pomalu tady ze začátku, ať neuděláme skok. A jedem! Perto dol! OK, já malinko zpomalím. Tak. A to by mohlo být. I když jsem to samozřejmě netrefil úplně jako dokonale, tak na první pokus, sakra, to není vůbec špatný, co? Já myslím, že není. Ale s tímhle my se nesmíříme. Ne. Jak jsem řekl, přejel jsem to. Nevadí, znova, jedem, rychle. Ale tohle by mohlo být. Nádhera. Ale asi to nebude úplně jako extra hodně. No, i když, dámy a pánové, to je dobrý. Ojojoj. Znič tohle autíčko. Drž se cesty a sejmi tu zeď. Fajn. V tom nevidím nic těžkého. Počkej. Ježiši. OK. Jeď. Hej, tak to vypadá ale hodně lehce. Jako nic. A letíme do cíle. Letíme do krásného cíle. Ale já jsem nezničil to auto, co? Nebo jo? Nevypadá, že by úplně fungovalo. Já myslím si, že dobrý. Dáme si to ale ještě jednou. Fičíme. Zničíme. Krása. Jau. Dobrý. Znovu za krásnou zlatou medailičku. Co pak to máme tady? Dostat se přes tohle? OK. Neříkej dvakrát. Jdeme na to. Wow, do prčic. Tak jo. Ježiši. Ne. Ježiš. Wow. Vidíte tady ty šutry? Taky máte takovou tendenci na ně vyjet? Já mám hroznou tendenci na ně vyjet. Jdem na to. Já myslím, že tohle je totiž poslední level. Tak se ho sakra užijem. Jdem na ty šutry najet. Dámy a pánové, držte mi palce. Sakra, já si vždycky na tohle zapomenu. Tak jo, jedu do tohle pruhu jestli to udržím. Ne? Jo. Jaj. Jeď. To je boží hra, já fakt jako teda musím říct, no, to se hrozně špatně drží
V jakémkoliv. OK. Hořím. Nevadí. Oh. Teď to zvládnem, vidíte to? A narazí do šutru. Oh, když mi to mě to urvalo na pravu snad, ne? Ale, hele, kolo, letí, dodáli, nazdar. Wow, ale jo? Za plný počet bodů, dámy a pánové, to nevadí. My samozřejmě, nebo vy samozřejmě to chcete vidět tak, jak se to má sakra projet. A to nasrat to co nejvíc do toho... sakra, jak se tomu říká. Víte co, tamhle to, přeskočit, naper to, jedem, rychle! On to fakt přeskočil. To jsem nechtěl. Já jsem to nechtěl. Ne, tohle to nezajímá nikoho, prostě já to chci do toho naprat. Jeď! Já mám nápad, já to rozjedu. A ne, že najedu dobře na ten skokánek, já najedu blbě na ten skokánek. To znamená, že mi tam vyjede jenom jedno kolo. Jo! Oho! Dobře jsem to prorval, dámy a pánové. Dobře jsem to prorval. A to auto ještě jede? Fičí! Jako tohle to byla slušná. Jak failed? Co to meleš? Tak jo, dáme si poslední, naperem to rovnou do toho, nebudem na žádný skokánek, dámy a pánové, jakmile to tam naperu, ukončím tohle video, vy mi jednoznačně dejte vědět, jestli se vám tohle video líbilo, ať už počtem lajků, tak komentářů, dejte mi vědět, jestli mám pokračovat a mějte se hrozně moc krásně a užívejte si sebe sama a ostatních lidí. Kurva, to rozpůlil.